A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marek Lambora. Kdyby se někomu nedopatřením stalo, že by nevěděl, tak Marek Lambora je český mladý herec. Peťko, bych řekl, takový jeden z hlavních, ne-li vůbec hlavní princ v zemi. No, možná, ale pane Krause, můžu vám do toho skočit? No, můžete. Než ještě začneme vašimi třeskutými otázkami na mě, tak já mám pro vás takový dárek, protože všichni sem nosí dárky, ale mám trošku jiný. Jestli bych vám, jestli dovolíte, pustil takový videovzkaz, to od jednoho mladého gentlemana. No to můžete, samozřejmě. Dobře. A já myslím, že jsem ho někde viděl, toho mladého gentlemana. Já si myslím, že ano. Dobrý den, pane Kraus, jsem Martínek a s mámou zastupujeme spolek Ichtyoza, kde mají děti stejnou kůži jako já a víme, že jste dostali ten přívěšek i od Znáček s rybičkou a jestli byste chtěl, víme, že rádi bagrujete, tak na nefungující termoregulaci byste nám mohli vykopat vykropat větší díru na větší bazé, než máme teď. Jo. To jste mi dal hezký dárek. Ano. Chlapec chce bazén. Chtěl by bazén, to jsem ani nevěděl, že máte rád bagrování. No bagrování jo, ale já bazén pak už nedodám. Aha, jo. A bagr chci ale mít připravený na místě. To si Martínek už pak zmanežuje sám, no. Bagr chci mít připravený na místě. A on je vlastně tváří ty ichtyozy, nebo... Ano, jo, jo. Nejhlavnější propagátor spolku ichtyoza. Což kterém, je to onemocnění? Což je vrozená vada, kožní vada. Kožní vada. Já to hodně srovnávám s nemocí motýlých křídel, ale je to vlastně přesný opak. Nemoc motýlých křídel je přece jenom trošku známější, ale jo. Je to vlastně přesný opak, že na rozdíl od toho, že ta kůže odpadává, tak u ichtyozy se vlastně vrství. Záleží na tom, jaké stádium nebo jaký typ té ichtyozy máte. Ale Martin je pro mě takový malý velký člověk v tom, že ukazuje, jak se i s tímhle onemocněním dá prostě žít to utváří, ano, plnou, to je, jako plným tempem a blbnout a dělat všechno tak, jak se dá. Ale tak vy jste takový hlavní princák. Mě vždycky tyhle typy trošku dráždí, asi víte proč. A je to tím, že já byl vždycky na té opačné straně toho spektra. Já byl takový hlavní šmejd v zemi a velká část toho mi zůstala. Ale tak já jsem to bral, já jsem nic neprovedl špatného, tak to na pambu nadělil. Ale vždycky přemýšlím, nebo pánu bohu, proč, když mě nadělil tohle jiným, jako třeba Lamborovi nadělil to, co nadělil jemu, že jo? Protože si říkám, nějaká spravedlnost by v tom měla být. Nebo vnímáte to trošku, jako že jste dostal takový dárek? Samozřejmě, jo. Samozřejmě, vnímám. Ale teďka vnímám taky i to, že bych si chtěl trošku zaskočit do jiný kategorie, já než jenom to, těch... Já tyhle ty princáci mají rádi, že si chtějí zahrát lotera, a pak řeknou, a už ne. Ne, tak to není můj případ, pozor. Ne. To není můj případ, ne. Já velmi často přemýšlím teď nad tím, že bych chtěl třeba... Tak může to být princ, ale princ, který by vraždil třeba. Vy jste chtěl takovýho princáčka, třeba, který ne, by... Ne, chtěl bych si jako zkusit trošku jinou... Polohu. Druhou polohu, než toho zamilovaného prince. A prince Deména, to byste chtěl, blba? Blba? No, prince. No, strašně rád. Jo. Strašně rád. No, tak tam byste měl co dělat, abyste mě dohnal. No ne, ale teď jsem koukal, že máte tady na stanici Prima hrát nějakým novým seriálu Kněze dokonce. Ano. To už teda jde tak daleko, že princ je málo, tak kněze, jo? Čím svatější, ano. Ne, tak to... Ale on je nějaký cinklej, jsem koukal podle těch informací. On je hodně cinklej. No, pro mě to bylo velký překvapení, když mi Jitka s Kateřinou Bártu volali s touhle nabídkou. A říkali, Marku, máme jako nový projekt, vymýšlíme a pro tebe bychom tam měli roli kněze. Jo. Ano, to je on. Albert. Jo, a já jsem říkal, že to je nějak jako v takovém domáckém rozpoložení tady, ne? No, on většinou chodí v tomhle. Jo. Tak oni, když si to no vezmete... Oni šetřili na kostýmek zase, jo? To ne, tak já jsem celý seriál, tohle je takový hodobožový pro Alberta. Já jsem celý seriál víceméně v takovém... Co to je za církev? Ne ten svetr, ten kněz. To jste mě zaskočil. To vám teď neřeknu. Tak vy tam hrajete kněze a nevíte, který církve? Šišmarja, vy jste vybavený tam teda.
No tak je to katolický kněz, evangelický kněz? Já bych řekl, že katolický. Byste řekl? Bych řekl, no. No to uvidím, až to pustíme. Ale tak o tom to není, pač ta jeho druhá stránka je trošku jiná, takže on to no jako... No dobře, a je tam někdy v kostele ten kněz? Je, samozřejmě. Jo, a jak vypadal ten kostelíček? No tam křížek nahoře. Měl. Ve své myslicích krásný jo, kostel. No tak to je katolický, jinak by tam měl kalíšek. No katolický. No tak je katolický šmak. Ano, ano. Když tak se na mě obraťte, já jsem v tom velmi... Dobře, no škoda, že jsem vás nepotkal předtím. Ale já mám katolickou průmyslovku, já v tom můžu jako vám poradit. Dobře. No ne, tak to je jako zajímavá oblast a tak jde o to, samozřejmě, jak se to udělá, protože některý lidi, zejména věřící, jsou na to velmi citliví. To víte. To vím, samozřejmě. Abyste jako princák pak nedostal na ulici někde na hubu. Jako. Na hubu. Ne, měl jsem schůzky s panem farářem, který mi radil právě, protože jsem potřeboval vidět, jak se přesně chovat. A ten farář to byl katolík nebo evangelík? Oni jsou trošku... To by vám mohl evangelík radit schválně, abyste ty katolíky abych to trošku... Udělal špatně. No trošku, jako oni jsou ekumenici všichni, ale odsuť pocuť. Ne, myslím, že to dělal správně. Jo. Ale zajímavý bylo, když jsem se ptal na různé věci, tak mi většinou bylo řečeno, já jsem třeba, jak bych se měl přesně modlit tady v té situaci, kterou tady máme, jestli ty ruce takhle. Pardon, jaká situace? No, že je přímo v kostele, no. Oblečený tak, jak má být. No. A modlí se potom sám pro sebe. Tam je to všechno předepsané více. No takhle, jako, že se modlí sám pro sebe. Sám pro sebe, ano. Ano. Ne, že je na mši nebo tak. Ano. Ale a oni mi vlastně vždycky většinou řekli, že je to jedno. No, že záleží, že to je tak individuální. Ano, to... Že záleží jako na vás, jak vy byste si to třeba uchopil, aby to pro vás bylo. Ano, ano, přesně tak. No, ale na druhou stranu tam vše má takovej svůj ustálený řád. On se taky pořád různě modernizuje a tak. Ale to tam je taky jako součástí tý. No toho scénáře... Ne, že bych vedl mši, ne, to tam není. To, tam to co to je za faráře, který nemá tam jsem mši. Ve spovědnici často. Jo, mřížka a tma, jo. Ano, ano. To mi docela vyhovovalo. To je nejlacinější dekorace, co je. Dejte před něj tu desku a no, to ale... se dá točit kdekoliv ano, a dáme ano, desku. Ano. No, ale a i ta spověď má takový svůj řád. Ano, ano. Jo. Políbit. Štolu, jít dovnitř, říct, co se má říct, to mi nešlo vůbec přes pusu. I ten, co přichází. Bylo... Ano, má... i ten, co přichází, ačkoliv já tam já vám jenom vždycky... dávám najevo, jako abyste viděli, že mám tu průmyslovku. Že vy víte. Ne, protože já tam měl vždycky dva, který nevěděli vůbec ty postavy, co mají dělat, takže jsem měl asi stejný postup, že jakmile dokončím tu svoji řeč, že oni mají říct amen. Aha, a jo, takovýhle věci, takže jsem to vždycky dělal za ně, jako ten Albert, takže jsem měl... Ale vy jste tam teda měl takovýho poradce odborného. Ano, jako... ano, který byl s námi na place. A ještě jsou tam nějaký další postavy, jako trošku? No tak je to psychologický seriál s detektivním příběhem, takže jo, policie, je tam policie, je tam manžel. Takže on, pan farář, bude taky podezřelej asi. To uvidíme. No a pak je vaše soukromá pohádka, váš soukromý život, že jo? No to je pohádka. Zatím pohádka, ne? Zatím pohádka. No, vaší partnerkou je modelka, že jo? Ano. Je šťastná s váma? No určitě. Jo? Jak byste to popsal? No, že se usmívá jako často. Já vím, na tom může taky blouznit, že jo? Jo, že už by jistil oči šejdrem, jako. No ne, že jako už je... Znáte to, člověk někdy jenom tak... No ne, tak jak byste to popsal? V čem to její štěstí tak spočívá, myslíte? Kromě toho samozřejmě, že je s vámi, ale co na vás je ta radost pro ní? To nevím, co vám mám na to říct. No, no tak jako to kdo klape, jiný? Že to klape. No a jak to vypadá, když to klape? Co tam klape? Ráno dobrej, Truavona, ty jsi roztomilej. No, já mám asi... vy jste říkal posledně, že má takový studený rána. Já? Já mám, no. Tak já mám takový teplejší trošku. Jo? Jak se to projevuje? No, že se usmívám už od rána. Ne, vždycky teda, jo. Jo. To bych lhal. No, tak dobře, ale brzo jako. Ale brzo. Jo. A usmíváte se i když spíte? Někdy je to porucha taková, že... To se musíte zazeptat jí. Já jsem několikrát se dostal takový záchvat smíchu, že mě vzbudil v noci. Ale doktor mě z toho dostal. Jednou. Doktor mě z toho pak dostal. Já dostával takový záchvaty smíchu, až mě to budilo. Ale a nemělo to celkem kontext s tím, kde jsem spal a podobně. No ne, ale tak jako, že máte ráno takový vlahy, to je hezký pro tu partnerku. No ale tak smějete se spolu? Smějeme. Jo. Mm-hmm. Vyhovujete si v tom, co vy jí opatříte? No tak samozřejmě, jinak to není. Ona vám opatří? Ano. Co ona vám opatří? Co mi na očích vidí, pane Krause? Co vám na očích vidí? Prosím vás.
To je zajímavý. To je... Já tam teď koukám a nic, no. Nic, no vidíte. Ale tak já proto na to... jsem s ní a ne s vámi. No bodej, no. Tak my bychom brzy skončili, já bych nic neviděl, nic bych ne to. No. A tak a je něco, co je pro vás důležitý, asi ne. Nebo co jste si tak našli spolu? Humor máme. Jo. Tak to je asi to nejdůležitější. To je nejdůležitější. Ona je modelka, že jo, čili ona jezdí fotit, ne? No a pro Beatu Rajskou jezdí přehlídky. No. A vy taky fotíte? Taky jí musím fotit, ano. Ale už to tady máme. Musím. Dobře, tak jste to, vyšťoura jste to, ale jste tam. Musíte jí fotit, jo? Musím jí fotit někdy, no. Jako najednou to na ní vlítne a vy musíte vyfotit? No, ale ne, takhle, už, já už jsem se s tím naučil pracovat, ale občas to bylo, protože... Jako no. Má absťák z nefocení? Ne, o tom to není, ale problém vznikl v tom, že já nejsem fotograf. No. Jo, a ona je zvyklá na fotografii. No, že je zvyklá, no, ale potřebuje fotit, být focena. To ani zase tak... No tak, jo, když bych chtěla, abyste jí fotil, potřebuje být focena. No a není to tak horký. No dobře, ale potřebuje, abyste jí občas vyblejsknul. To jo, někdy. No a vy říkáte, že ze začátku jste s tím měl problém, jako že nejste fotograf. No, že ty fotky někdy jo, tam byla v půlce třeba jenom, nebo tam nějakou vy fotíte, vás na to podívá hned. No potom, no a potom doma no. Večer třeba. Jo, vy se fotíte přes den a večer si to prohlížíte? No třeba, no. Já myslím, že ji vyfotíte a ona hned řekne ukáž. Jako, jak no to jste... taky někdy, to taky. Jo, čili vy se jdete projít, nafotíte ji a večer si to projdete a ona z toho vybere, co je dobrý no. A co je blbý, se předělá druhý den zase. To se už nepředělá. A ona vás taky fotí? Taky mě fotí. Jo, a jak ona fotí? Ta fotí líp mnohem. Jo. Tam už se to nepředělává, tam se nic předělávat nemusí. Ne. A vždycky se vám chce, když ona chce fotit? Když mě chce fotit? No. Ne, já to moc nemusím. No, že jo. No a když třeba si chcete udělat takovou pohodičku bez focení doma, tak co si dáte? Víno a pustíte si telku, nějaký film, jo? Ano, nějaký film dobrý. A jaký film si dáte? No, tak já mám rád ty akčnější věci. Jo, vraždy. Vraždy. Zase se vracíme zpátky. Teďko máte to bago, víte co, tenhle úspěšný teďko, jak se to tam vraždí, jen to sviští. Squid Game. No. Mm-hmm. Já jsem ještě neviděl. No, to si šetříte. To si šetřím, ano. No. Až budu mít klid, tak na to se podívám, protože to mě jako se líbí. No. A Partece se to taky líbí? Jo, tak my jsme spolu zkoukli třeba v koroně celou La Casa de Papel. No La Casa de Papel, krásný. Nádherný seriál, no. To já miluju. Kromě právě, poslední to série, ta už tak dobrá není. Teďka co vyšla, tu jsem právě neviděl, pak se toho trochu bude. Tam se hodně vraždí, to už je jenom pro vás. Tak to si zaspustím. Tam se vraždí celý díl, takže si jdete lehnout celý od krve. No. Jo, to je vlastně. Já mám právě tyhle retrospektivní seriály moc rád. Ale těch pět je krásný. No čili vy si dáte nějaký vraždy, k tomu buráčky a víno. Takový klasický hezký krásný večer ve dvou. Večer, no. On podívej, jak je uříz hlavu. Na zdraví. No. Jo. A ona má taky ráda takovýhle krváky. To je zajímavý. Taky. Jo. Protože ženy někdy k tomu mají takový odpor. Jako má ráda samozřejmě, jako každá žena, romantický filmy. Romantický, samozřejmě. No. A jste romantický jako partner trošku? Myslím, trošku. Že trošku. Jo. Že. Jak se to projevuje? No, takže... To je hrozný. Já jsem člověk, který je jenom romantický. Jo? Jak se to projevuje? Jsem pořád romantický. Občas toho vypadnu do takového pragmatika na chvilku. A jinak já pořád s ním vlastně. A blouzním. No, tak to máme hodně podobný. Jo? No, ale důležitý je, jak to akceptuje ta partnerka. Ona někdy může mít pocit, že jste lehce retardovaný třeba, nebo tak. Nebo že jste mimo sebe, ale v čem jste romantický? Takže třeba jen tak z ničeho nic řeknu hezký věci. Jako. Hezký věci, jo. Aha. Že jí mám rád třeba jen tak. Nebo že vymyslím nějaký vejlet pěkný a tak. Svíčky vezmu do batohu. To je zajímavé. Jestli jste romantik, tak to musíte znát? Ne, já se třeba o tom přemýšlel. Že vesměs... Já mám úplně jiný projev romantiky. No, ale tak... No, vezmu svíčky do baťohu, no to je hezký, a jako co pak s nima? No, necháme tam ležet někde. Necháme tam, bodej, to no, jsou takový co, hrátky. Co s nima potom? Já vezmu ty svíčky, kdyby náhodou. Malej repráček, že jo, a takový, ano. No. A proč bychom to dělali někde pod skalou, když můžeme být doma v pohodlí? A koukat na ty vraždy. No, tam na baterky, pak ono to začne skomírat, ta hudba, že jo. No, svíčky spadnou, zapálej kus lesa. No, ono to s tou romantikou je velmi náročný, já o tom něco vím. No.
se musí velmi dobře promyslet, jinak se z toho stane martýrium. A dokonce první pak podrážděná bývá ta partnerka, že jste špatně romantické. Jako. Aha. Na to si musíte dávat pozor. No a ona je taky romantická? Taky. Jo. No mín trošku než já. Prosím vás. No budeme vám držet palce na toho kněze, se rádi podíváme. Dobře, budu rád. A kdy ono to bude? Už je to hotový, ne? Je to hotový, dotočili jsme 10. října. Ale musím říct, že vlastně nevíme, jak přesně a kde a kdy to poběží. No, bude to na Primě, ne? To jo, no. Ale nevíme kdy, protože má to být sestříháno do února a pak se uvidí, kdy se to uvidí. Nasadí. No, no dobře, tak rádi, kdy to... na to ráda podívám. Moc pozdravujte partnerku. Budu. Marek Lambora.